Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 10, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání, napiš, co budeme psát? Hmm. Už budeme psát číslo 10. Jak napíši číslo 10. Napíši ho tak, že k číslici 1 blízko napíšu číslici 0. Tak. To je desítka. Vedle jedničky je těsně nula. A tak napíšu číslo 10. Podívám se na hodiny. Velká ručička nám opět ukazuje na horvu. Bude ukazovat celé hodiny. A malá ručička ukazuje na desítku. Na ručičkových hodinách je 10 hodin. Stejný čas ukazují i digitální hodiny. 10.00 také ukazují 10 hodin.